Čus lidi, vítejte u mého 3. videa. Dneska si ukážeme, jak stavovat placené hry z obchodu Play zadarmo. Do Google vyhledávání si napíšete getapk.co, tam potom dáte hnedka první odkaz a tam dáte u takových mobilů download. Pak se vám to stáhne, nainstalujete si to a takhle vypadá ta aplikace. To jinak nefungovalo. Tady máte nový aplikace. A tady jsou populární ty placení. Jako je třeba GTA 3, Minecraft a prostě placený hry. Takže zatím čus.